Dobrý den, domácí úkoly, co začínají 0,3. Nejdřív přednáška. Graf sudé funkce je osově symetrický podle svislé osy, to znamená podle osy Y. Ta sudost je užitečná k tomu, že symetrické úlohy mají symetrická řešení a ta jsou právě popsána těmi sudými funkcemi, když je to osově symetrický nebo ve 3D symetrický podle roviny. Bolzanova věta ta vyjadřuje, že když spojitá funkce mění zamínko. Tak mezi těmi zamínkovými změnami je nulový bod. Takže když máme spojitě přejít z tohoto bodu sem na po grafu nějaké funkce, tak musíme protnout vodorovnou osu. Gradient je veličina, když máme Funkcí dvouproměných, to znamená v rovině, veličina, která udává směr a intenzitu maximálního růstu tak té veličiny F. Třeba když to bude teplota rozložená na dvourozměrné desce, tak směr a intenzitu maximálního růstu teploty. A Buckinghamův P-teorem, ten je užitečný k tomu, že nám říká, že zavedením nějakých šikovných bezrozměrných parametrů můžeme redukovat složitost fyzikálních vzorečků, nebo fyzikálních vzorečků, prostě vzorečků, s kterými pracujeme, jak když se snažíme popisovat dění kolem nás, a to tak, že se sníží počet těch veličin, který ten vzoreček kombinuje. Minimalizujeme počet proměnných, které vystupují ve fyzikálních zákonech. Tak, a jdeme na cvičení. Tady máme kruh o určitém poloměru, a obsah toho kruhu se zvětšuje díky tomu, že se zvětšuje ten poloměr. A tohle je to stejný, jak, jak bychom napsali pro kouly. No, vlastně něco takového už bylo v minulé domácí úroze, že jo. Jenom to tam bylo s balónem a bylo to na výběr z možností. Zderivujeme ten objem podle poloměru a potom když mám zderivovaný objem podle poloměru a vynásobíme to derivací poloměru podle času, tak budeme mít derivaci toho objemu podle času. Čili tady potom ještě krát DR lomeno DT. Ten plugin pro zobrazování to tady neinterpretuje úplně šťastně, ale tady vidíme, že to je správně. Jo, to znamená, že když dáme odeslat odpovědi, tak čekáme, že to bude správný a je to tak. Další úloha. Máme, jak to tady je, máme využít vzorec pro centrální diferenci, to znamená tady tento, a máme odhadnout derivaci funkce, která je tady zadaná tabulkou v patnáctce. To znamená, že když si ten vzoreček představím nějak lidsky, slovně, tak to je funkční hodnota následující minus funkční hodnota předchozí, spočítám tu změnu té funkce a pak to připočítám na jednotku těch vstupních dat. Jo? Čili tady, když mám 15, tak následující je 20, minus předchozí je 10. Jo? A toto je změna teda teploty za čas mezi 10. a 20. minutou, to znamená za 10 minut, tak to musíme vydělit desíti. Tak ani se nemusím obtěžovat s bušením tady těch cifer do kalkulačky, můžu to klidně zadat takhle a ten program to spočítá za mě. Tady se zase teda nějak ztratila ta zlomková čára, ale tady když dáme teda ten náhled, ten pořádný náhled, jak to opravdu interpretuje ten program, jo? ne jak to interpretuje ten plugin v Chromu, tak vidíme, že to vypadá rozumně. A když dáme odeslat odpovědi, tak do, dokonce tady máme numericky, že to vychází přibližně 0,16. Lineární aproximace. Tak lineární aproximace vychází z toho, že k funkční hodnotě. Ta je tady zadaná, že je minus 2. Přičteme rychlost, jakou se mění ta funkce v tom daném bodě, krát vzdálenost bodu, který mě zajímá, bodu x od toho referenčního bodu, tedy v tom případě šestky. No, čili přesně podle toho vzoru, co tam je v první části té úlohy. Tady je to v podstatě totéž, jenom je tady trošku obstrukce, že si mám uh, vyhledat ty potřebné údaje v tabulce. Jo, čili uh, tady tu funkci nemusím derivovat, mám to tady předpočítaný. Uh, zajímá mě uh, okolí trojky, to znamená tady ta funkční hodnota je 12, uh, derivace je 11 a Vzdálenost x od 3 je x minus 3. Prima. Tohle je to též, ale uh, ty, ty uh, cifry do toho uh, výpočtu musím spočítat. Jo? Čili funkční hodnota v jedničce je uh, 5x1 je 5, plus 20 je 25 a z toho odmocněna 5. Čili já si to tady tak nějak jako jenom škrkám pro sebe, jo? ale počítám, že vy si ty výpočty budete psát pěkně, abyste to potom mohli použít, protože tohle to klidně můžete dostat u zkoušky. Čili pět. A tam vlastně bude látka za celý semestr, to znamená, že je potřeba se v těch zápiskách taky umět nějakým způsobem rychle orientovat. Tady pod tou odmocninou je teda 25, to jsme si spočítali. Čili ta odmocnina je rovna 5, ta pětka se zkrátí, to znamená, že ta derivace tady vychází jedna polovina. Jo. Je tady vlastně štěstí, že ta derivace je zadaná trošku ušetření práce, nebo spíš třeba, aby jsme získali jistotu v používání toho vzorečku. Jo, no a tady je to ještě horší, že tu derivaci si musíme sami spočítat, jo, ale zase tak zlý to není a dosazujeme tady v tom mém případě 0 do té funkce, tak funkční hodnota je minus 2, derivace, tak to je taky minus 2, to zase se dívám sem a za x dosazuju 0, krát a x minus 0, tak to stačí napsat x. Ops, ne, minus 2, tady patří plus, jo. V Tohle to v přednášce ani v cvičení nebylo, ale některé úlohy jsou takhle namyšlené, že si tam něco musíte přečíst. Tady, k, když máme ten graf v okolí, toho bodu, kdy píšeme tu lineární aproximaci nad tečnou, to znamená takhle prohnutý, tak ten, ta lineární aproximace podhodnocuje, jo, že ty funkční hodnoty na té přímce jsou níž, než funkční hodnoty na tom grafu. Když je to takhle prohnutý, tak zase naopak, teď se mi to nepovedlo, udělat jako tečnou nadhodnocuje. Jo? A to jestli podhodnocuje nebo nadhodnocuje, tak poznáme z druhé derivace. Takže to znamená, čili vlastně tu derivaci musíme ještě jednou uh, zderivovat. Takže když máme Derivaci 3x na druhou minus 2x minus 1. A napíšeme lineární aproximaci v dvojce, tak funkční hodnota v dvojce je, já to nebudu počítat tady, prostě se dosadí sem za x dvojka, čili to je 8 minus 4 minus 2 plus 2 to je funkční hodnota v dvojice, plus, a teď je derivace, tak to je 3 x 4, 12, minus 2 x 2 je 4, minus 1, to do té derivace dosazuju dvojku, krát x minus 2. A ta derivace je 3x na druhou minus 2x plus minus 1. Když potřebujeme uh, zjistit, jestli tady ta lineární aproximace podhodnocuje nebo nadhodnocuje, ta lineární aproximace je, když si dáme náhled, tak uh, tady se nám to nespočítalo, tak uvidíme potom až. Uh, tak jestli ta lineární aproximace nadhodnocuje nebo podhodnocuje, to zjistíme tak, že vypočítáme druhou derivaci, čili tady x derivujeme tady toto. 3 derivace x na druhou je 2x, minus 2, minus 0. Když to x je dvojka, tak máme 3x 4, to je 12, minus 2, ta druhá derivace je kladná. A když ta druhá derivace je kladná, tak ta lineární aproximace podhodnocuje. O, tam jsem udělal někde chybu. Tak ještě jednou, když tam dosazujeme, tak 2 na třetí je 8, minus 4, minus 2, plus 2. To je správně. A tady máme 3x4, minus 4. A jo, já jsem to tady špatně napsal, Tam je u té derivace minus 1. A to už to bude správně. Jo. Osmička, citlivostní analýza. Tady vlastně máme zadanou nějakou funkci, která závisí na vstupních datech a ty vstupní data jsou nejistý. Jo? Čili když spočítáme funkční hodnotu třeba v bodě 31, tak to máme žádná celá jedna krát 31 na druhou plus 4,3 krát 31 plus 14 nadspali bychom to do kalkulačka, zjistili, kolik to je, nebo možná tady, když dáme ten náhled odpovědi, tak to je to nějaký 243,4. A když ty data jsou, ty vstupní údaje, jsou známí s tolerancí žádná celá 6 těch jednotek, tak to znamená pro tu hodnotu, která nám vyšla, těch 243,4, pro tu hodnotu, kterou dostaneme dosazením, že musím spočítat derivaci, že ta její nejistota bude derivace podle té proměné, vypočtená v tom bodě, krát nejistota, jo, tady vidím, že ještě má být x, tak já to opravím. Tak, už opraveno, musel jsem to teda odeslat, aby se to znovu načetlo, tak vy už to uvidíte, vy už to uvidíte správně. Derivace t podle x bude uh, teda, jak teplota reaguje na jednotkovou změnu v těch vstupních datech, v tom, tom příkonu uh, x, a teď kolik vlastně, uh, jak, jak velkou nejistotu v těch vstupních datech máme. Je to jenom žádná celá 6 jednotky, čili se to vynásobí tím žádná celá 6. Jo, to znamená, že tady, když tohle zderivujeme, tak máme žádná celá 2 krát x, x plus 4,3, a tady se za x dosadí těch 31 a vynásobí se to tím žádná celá 6. Jo, čili 0,2 krát 31 plus 4,3. V zase se mě nechce hledat kalkulačku, tak to tam naťukám teda takhle rovnou, aby aspoň vidíte, jak to vzniká. Jo, a máme ten výsledek 6,3. Čili nejistota třeba, s jakou známe tu teplotu, je 6 stupňů Celsia. Newtonova metoda, co se tady po nás chce, chceme najít iterační vztah pro řešení rovnice kosinus x rovná se 2x na pátou minus 3. Takže když si to převedeme všechno na jednu stranu, tak máme kosinus x minus 2x na pátou plus 3, to bude nějaká funkce f a derivace kosinu derivace je minus sinus minus 10x na čtvrtou a ten vzoreček je xn minus, tady máme řečené, že x indexem n máme zapisovat jako xn. Ono to sice tady bude vypadat blbě, ale Jedna varianta je teda ještě tam dávat potržnítko, potom to ten plugin interpretuje správně, ale zase by to byla taková drobná obstrukce, že by se ten znak museli hledat na klávesnici. Jo, čili raději takto. A teď bude zlomek, kde v čitateli je ta funkční hodnota, čili kosinus xn minus dvakrát xn na pátou plus 3. A ve je minus, sinus, xn, minus 10 krát xn na čtvrtou. A pochopitelně, že když by si to třeba člověk potom psal, tak tady tohle 100 minus se může použít pro roznásobení tady k toho minusu ve jmenovateli, čili z toho ze všeho budou plus, ale mně možná stačí to, tak jak to vzniklo, použít. Jo, tady je náhled té mojí odpovědi a je to správně. to už je poslední desítka, ano. Máme objem jako funkci výšky. Objem je uměrný třetí výšky. A mám slovně naformulovat význam konstanty K, čili konstanta K vyjadřuje. A teď, když v tom V rovná se K krát H na třetí, za to H dosadím jedničku, tak ten objem je přímo rovno tomu K. Jo, čili to K vyjadřuje objem tady za tahle situace vyjadřuje objem hromady. která má jednotkovou výšku. <kým> <kým> tak dám náhled e, odpovědí. Tady se mně nezobrazí, teda jestli e, to je správně nebo ne, protože tohle je věc, kterou musí opravit člověk. Jo, a jenom jsem vám chtěl teda ukázat, že mm, tady k to káčko, v tom mém případě je nějaký matematický objekt a my to v textu, to jste si určitě všimli třeba tady nebo i v textu těch přednášek, ty matematické objekty píšeme jiným fontem. Jo? I když budete psát ve Wordu třeba nějakou závěrečnou práci, tak co je matematika, to musí být jiným fontem. Tady, k, jak to zařídíme, tak to si potom natrénujeme třeba později. Jo, teď tady třeba konkrétně stačí toka dát do zpětných apostrofů, ve Wordu, stisknout a označit si to, co chci změnit na matematiku a stisknout a rovná se a tohle se si všechno natrénujeme někdy jindy, aby to mohlo být třeba taky zařazený aspoň nějakou malou vahou do té závěrečné části předmětu, do té zkoušky. Jo, aby jste si nepřipadali, že vám všechno opravuje jenom automat a učitel nic nedělá. Ono dalo teda dost práce uh, ty úlohy vytvořit. Uh, viděli jste, že teda občas se tam třeba překlep uh, vloudí. Pokud byste měli podezření na překlep, tak uh, nezapomeňte, že můžete tady k nahlásit. Uh, s tím tlačítkem byly z začátku problémy, když člověk použil diakritiku. Ti, kteří měli uh, diakritiku... V příjmení a ve jménu, tak ti vlastně neměli žádnou volbu, protože ten systém tam tu diakritiku použil automaticky, ale uh, povedl se aspoň nějaký uh, nouzový stav, že uh, tu diakritiku odfiltrováváme pryč a všechny další znaky, které taky dělají neplechu, taky odfiltrováváme pryč. Takže už by to mělo fungovat, když tak se můžete třeba obracet mailem nebo ústně na uh, těch týmsových setkáních. Tak já vám děkuji za pozornost a budu se těšit, až budu třeba mít odevzdané tady všechny ty úlohy a budu si čistý ty vaše odpovědi. A věřím, že budou správně. Tak vám děkuji za pozornost a někdy zase jindy naschránou.